Mrtvávo. Enemy drone incoming, starting the clock. Nebo přímo u tý pastí, nebo. Ne, jako koukal to jinýho idiota. Jo, jiný to ta jinýho, ty zmrde. Tak já koukal na jinýho idiota. To je čurák, vole. Jinej Mordor, vole. Brouk se toho nebojí, vole. Já jsem to nemyslel, ne, vole. Brouk, vyjádří svůj názor beze strachu, vole. Já hraju s jedním idiotem, vole. Je tam od Sofajaha, jo, Sofajaha, nebo jak se jmenuje, jo. Je u něho přímo. To já viděl jeho nohy, viděl jsi to, jak tam je lech ryba, vole? Jo, jo. Škoda, že doufám, že neukážu mě. Ležel na zemi a vybral tam tu gejčku. Jo, jo. Takový vysavač, vole, to tam pobral. Hadr, vole, tam by třeba jehli zvěťácky, ale jako koukám se na jinýho idiota, vole.